Zdravím všechny, mé jméno je Streamer204 a rád bych vás přivítal u řekněme oficiálně prvního dílu mé nové minisérie, ve které si budeme ukazovat Minecraft Snapshoty. Pro ty z vás, co to nevědí, tak Snapshoty vydává pravidelně, tedy jednou týdně ve čtvrtek, Mojang a jejich účelem je představit nějaké novinky, které by se mohly, ale upozorňuji, mohly objevit v nové verzi Minecraftu, proč jsem říkal, že upozorňuji mohli z toho důvodu, že vlastně oni tam můžou něco říct, že tak bude ale v dalším Snapshotu už to je úplně jinak což si řekneme ještě v tomhle díle že takových pár věcí tady je ale abych na to ještě navázal tak vlastně ty Snapshoty jsou momentálně jsou ty Snapshoty vlastně zaměřený na verzi 1.6 takže já tady mám připravený Snapshot 13V18C. Kdybyste se ptali jenom, proč tam je na konci to 18C, tak to je z toho důvodu, že Mojang nejdřív vydal vlastně snapshot 13V18, jenže tam byly nějaký bugy, tak vydali 13V18B, ve kterým ty bugy údajně vyřešili, jenže samozřejmě, když oni vyřeší bugy, tak z tomu vyvíjejí další bugy, tak ještě vydali 13V18C a tady by ty bugy už měly být vyřešený, že jo, jo, měli. Tak a vlastně přejdeme rovnou k tomu hlavnímu tématu, proč jsme tady a to je představování nových věcí. Já bych jenom chtěl upozornit, že tady jsem uh, s svibuchují, vybuchujícím svibu, Alfredem. Řekni něco Alfrede, no, řekni. Ehm, um, čus. Tak jo, to už by stačilo, radši buď ticho, ať tady nebouchne. A ještě tady má společníka, aby se necítil Alfred sám, je to pan Wasabi, ale ten, nemůj, ten neumí mluvit, takže vám nic neřekne, bohužel. Ale to je jedno. Tak, já se přepnu, aby se mi líp chodilo, protože takhle to je úplně strašný. Máme tady Herberta verzi 2.0. <laughs> Pokud jste viděli vlastně poslední díl KP2 RS2, ve kterým jsem představil vlastně ten předminulý snapshot, on ještě mezi tím byl jeden. Ty jeho novinky tady taky vlastně řeknu. Ale v tom posledním KP2 RS2 jsme tady měli Herberta, jenže se ho tam na této rampě z technických důvodů musel zabít, aby jsme otestovali brnění, jak je odolný, bohužel nebyl odolný, takže umřel, ale máme tu verzi 2.0, která bude určitě silnější, lepší a víc zabugovaná, takže budeme ji testovat. OK, e, máme tady určitě zásadní novinku v tomhle snapshotu, e, je to vlastně takzvaný block of coal, v angličtině, v češtině prostě blok uhlí a vypadá nějak teda takhle, jak jsem mu držel v ruce, tamhle ho mám vlastně postavený. Kraftí se tak, že blbá truhla, takhle. Kraftí se, že prostě dáte 9 koulů do crafting table. Já si je takhle seberu. A aby jsme si to ukázali, když je tam takhle narovnáme, vykraftí se nám block of coal. Tak, vypadá tedy nějak takhle, jak už jsem říkal. A když se na to podíváte pozorně, tak vám dojde, že se s tím vývojáři moc nepatlali, protože vypadá úplně stejně jako blok redstoneu, akorát je černý. Jo, což bylo možná rasistický, ale... Nic. <laughs> Další novinkou, která vlastně není v tomhle snapshotu, ale byla v tom minulým, je Hardened Clay, neboli prostě nějaký vypálený klej, který vlastně hnedka ten název český svědčí o tom, jak se vlastně vyrobí. A vyrábí se tady tak, že nejdřív musíte udělat uh, blok kleju. Když to teda nevykopete si oktačem, tak musíte udělat tady ten blok, Takže se dělá následovně. A pak ho musíte normálně dát do si vypálit. A když chvilku počkáme, tak by nám měl vzniknout právě tenhle ten vlastně vypálený klej. Takže už to bude. A je to tady, máme dva vypálené kleje. A vypadá teda nějak takhle. Tady máme slámu, která vlastně už byla v tom prvním snapshotu, který jsem i já představoval. Ale novinkou teďka už je, že jednak se jmenuje, nevím jestli se nějak jmenovala předtím, ale to zásadní je, že už máme crafting recept. A nečekaně to je úplně stejný jako s tím koulem, takže prostě také vezmete, vezmete devět, tak, vezmete 9 vítů, dáte je do crafting table a vznikne vám vlastně blok sena, který si tady můžeme znova položit. Takhle krásně jde dávat dvěma způsobama. Dobře. Potom ještě je nový kraftící recept na vlastně uzdu na koníky, která se předtím taky nejmenovala nijak podle mě, takže teďka se jmenuje lead. A crafting recept je takovýhle, Takhle čtyři stringy a jeden slimeball. E, trošku mě to zaskočilo, proč tam je ten slimeball a ty stringy. Třeba bych tady čekal, jestli to slimeballu třeba kůži, ale je to vlastně jedno, on je takový průžný, takže ten slimeball se tam možná i hodí. Určitě to se vyzkoušíme, jak se to kraftí, takže takhle to dáme do crafting tableu a máme dokonce dvě úzdy, takže to je celkem dobré. E, Můžeme si rovnou vyhodit. <laughs> tak potom máme ještě novinku, že Vlastně na ty koně v tom prvním snapshotu se dělalo speciální sedlo, ale teďka už je to jenom to jedno sedlo, který platí jak na prasata, tak na koníky. A novinkou je ještě to, že to sedlo vlastně jste si nemohli, jak jste si předtím kraftili, tak teďka už ho nemůžete vykraftit, prostě ho musíte najít v dungeonech. A s tím souvisí i brnění na koně, který se vlastně kraftilo nějak takhle, my to můžeme ještě zkusit znova, aby to bylo trochu věrohodnější. Takže také si tady položíme ty diamanty, dovnitř dáme nějakou vlnu a nic se neděje. A to z toho důvodu, že jak ty sedla, tak ty brnění na koně si prostě budeme muset najít v dungeonech. Takže pokud chcete mít koníka obrněného, obrněného štramáka, tak prostě musíte zajít do danžnu a doufat, že tam najdete nějaký brnění na něj. Takže s bohem obrněný Herberte 2.0 pokud najdeš dungeon. Streamer. to bylo divný. V každém případě, e, další novinkou je, že e, ty FPS, na který jsem si já stěžoval, tak už jsou opravený. Mělo by mělo bych, o něco víc, takže už se to snad nebude lagovat. A potom ještě zajímavá věc je ta, že když se vezme takhle dáva, někam, kde bych nic nepodpálil, Doufám, třeba tady doufám, že nic nepodpálit. Ne, tady nic nepodpálím. Co hmm, jsem si měl připravit? Tak to je jedno, ať něco podpálím. Prostě když jste dali normálně, já potřebuji ještě normální kyblík, protože jinak, jak jsem v tom kreativu, tak by to bylo celkem špatný. Takže když máte normálně lávu, je to láva, a ona se roztíká. A děti se seberete normálním kyblíkem. A ona celá zmizí. Řekl jsem, no, už jsem si řekl. Dobře, takže to je úplně super, protože předtím já jsem prostě zápasil s tím, jak ta láva vždycky se všude roztekla a já jsem to všude musel zpávat, jak, no, něco. Ale teďka prostě to stačí sebrat z toho zdroje jako vodu kyblíkem a ona se úplně ztratí, což mě strašně potěšilo, že jsem se tohle dozvěděl. Tak, další novinkou, která byla v té minulé verzi už teda, ne v týdle, je vlastně, abyste si ty koně nebo něco cokoliv jiného, proto tady máme pojmenovaného pana Wasaby a tady výbušného Alfreda, je vlastně takzvaný name tag, nebo je prostě jmenovka, kterou stačí normálně takhle dát do vlastně envilu neboli kovadliny, napsat tam místo pana Wasaby třeba chodící c4, máme chodící c4, už to tak jmenuje ten vlastně ta jmenovka. A teďka, když si tady dáme třeba dalšího creepera, aby se necítili ještě tak sami, když jsou jen dva, a klikneme na něj tím, tak je to chodící C4. A už mu tak můžeme říkat na smrti, on si může bouchat, jak chce, ale furt bude chodící C4. Tak a asi poslední věcí, kterou bych vám mohl říct, je, že když si dáte normálně takhle, vlastně, teďka ne, nevím, jak se tomu říká, co to je? Cauldron nevím, prostě nějaký ten alchymic, alchymistická, nevím co, tento nonc. A v ní, vlastně já to můžu ukázat takhle. Ne, musí tam být mezera. Tak, to asi vezmu takhle, Comparator a redstone. Tak když v ní není voda, tak to nevysílá žádný signál, ale když v ní je voda, tak už to vysílá tři redstoney dlouhý signál. A samozřejmě to funguje, nebo spíš samozřejmě funguje to dokonce i na Vlastně portál do Endu, takže když tam není voko, tak nic. A když tam dáte voko, tak očividně to bude pokračovat takhle dalších 15 bloků, protože ten signál je dost silný. A zkoušel jsem to i s portálem, ale s portálem to nefunguje, bohužel. Tak, nám zapadá sluníčko, což znamená, že je po večerníčku a měli bychom ukončit díl. Já strádám den, čím jsem úplně neboudal tuhle teorii. Ale v každém případě bychom ten díl měli ukončit, protože už došli věci, které bych mohl tady ukazovat. Ne, pardon, ještě jedna poslední věc. Koberec. E, jestli, jestli jste opět viděli ten KP2 RS2 díl, tak tam jsem si stěžoval, že když jste dali normálně takové vlastně koberce kraftí takhle, takhle dva vedle sebe, takže vlastně z tohohle se udělá jenom jeden koberec, když dáte takhle dvě vlny vlastně, což je nevýhodný. Ale teďka už když dáte takhle dvě vlny vedle sebe, udělat koberec, tak se vám neudělá jeden koberec, ale tři koberce. Takže e si to vzali určitě k srdci, můj nadávku, doufám, že to nebyla jenom moje nadávka, což samozřejmě nebyla a už můžeme díky tomu vycraftit ze dvou vln tři koberece, což je výhodný a každý to bude dělat. Tak, teďka už mě fakt došlo, co mám říkat, takže eh, uvidíme se vlastně celý ten čtvrtek, protože tenhle ten snapshot, který jsem natáčel, už je trochu opožděný ale teďka by to mělo pravidelně vycházet každý čtvrtek, doufám teda, že to budu stíhat a tak vás stihnu vlastně informovat o tom. Takže tenhle čtvrtek se uvidíme nejspíš, pokud to stihnu a nevím co říct dál, takže pokud se vám to video líbilo, tak můžete dát like, pokud ne, tak dislike a napsat do komentářů, proč jste dali dislike. A ještě bych jsem rád vlastně vás poprosil o to, že pokud byste měli nějaký nápad, co bych měl dělat KP2RS2, což pro ty z vás co nevědí, je pořád, ve kterým se zabývám nějakýma redstone vychytávkama nebo obecně redstonem. Protože mě trochu docházejí už nápady, tak kdybyste měli nějaký nápad, tak mě ho prostě napište do komentářů, já za to budu moc rád. A to už je fakt všechno, takže ten čtvrtek a zatím nenápadná vsuvka. Zapomněl jsem ve videu říct jednu hodně důležitou věc a to tu, že když dáte normálně blokov koul do PC a nad ní, nad ní dáte normálně vypalovat nějaký třeba Iron nebo tak něco, tak no, samozřejmě vám bude tu věc, kterou tam dáte vypalovat, vypalovat. Takže funguje jako koul, akorát má vodost větší výhřevnost. A právě s tou výhřevností jsem trošku experimentoval a vlastně logicky by to mělo být na 79 itemů, protože v tom kolobloku je os, 9 koulů a jeden koul vypálí 8 itemů. Takže 9 x 8 to je 72, ale když jsem to normálně zkoušel prostě regulérně vypalovat, tak mě vyšlo 64 a 15. Jinak vidíte, že mám 16, ale ten jeden jsem tady někde pochytil, bylo jich 15, jo. Takže když tak, když ti máte nějakou zkušenost s tímhle vypalováním, tak to koně taky napište do komentářů, mi to trochu zajímá. A to je poslední věc, co jsem chtěl říct, to mám splněný a příští čtvrtek čau.